Ahoj, opět jsem vás jí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Minule jsme teda dostali pořádně na frak od trpajzlíků a já jsem si ani neuvědomil, že to byla pomsta. Byla to pomsta totiž. My jsme tady zautočili na jejich armádu, těžce jsme ji zmasakrovali. A oni pak vytáhli se svým králem, jo, ze zoufalství a zničili nás teda. Tak to je takové jenom také doplnění. No, tady se nám to verbuje, tak já to odkliknu a pak budem pojmenovávat zase. Bohužel teda Darlone, ty kaňouři po těch je teďka zatím teda jako se... Jako ne, máš smůlu, no, prostě asi takhle, to řeknu. Budeme muset počkat až pak na něco jiného. A je to smůla, no. Takže asi takhle. A nebo ti pojmenuju normální, já ti pojmenuju normální jezdce. Ale je problém, že v každé skupině, který seš, tak to prostě umře. No, tak za to, že jsme prohráli, můžeš ty. To chci říct, tak jo, že za to můžeš ty. Takže všichni obviňte Darlona, že nám to prohrá. Chudák. Ne. A tady jak je to? Verbujeme? Neverbujeme? Verbujeme, tady vzniká pořádná armáda, kdo ji vede? Palcát zlomený zub. Takže kdybych chtěl být někdo palcátem zlomeným zubem, vzhledem tomu, že nám umřel Grimgor, náš legendární vůdce, což já měl teda pocit, že legendární vůdce zemřít nemůže, ale asi jo. Nebo no, kdyby nemohl zemřít, tak to by nikdy asi neskončilo, že ta hra, ale takže nevím. Jsem někde jen tak zahlídl, zaslechl, tak to byla asi kravina, evidentně. A pak je tady Ogag Moskobuch, tak opět, pokud by chtěl někdo být Ogagem Moskobuchem, tak nechť se přihlásí. Co on umí? Plíživá kudla, dobíjení, musí být rozvá. A se pak podíváme, až dostane, až vylevluje. No, zatím teda nic, jedeme dál, verbujeme. Potřebujeme nové čerstvé zelené kůže, které by byly schopné zautočit. Tento tábor zelenokožců je potřeba vyplenit a vypálit ve jménu Grimgora. Dej se do toho. Vypleň nebo srovnej se zemí toto sídlo. Valain Jal. Ten je tady, ne? Ten je na jihu. Valain Jal. Dobře, hele. Jde. Uzavřít s trpaslíkama příměří zatím. Nebo nejde, nebo prostě... Dobře, odmítli. Tak jo. Já nechci bojovat na dvou frontách, jo. To je to. Já nechci bojovat na dvou frontách. To znamená, ta armáda zůstane na severu. A Valain Jal bude zabírat ta spodní armáda. Tady je kolik? Tady je 9 celkem jednotek. Tady se verbujou další. Dobře, místní... Teďka otázka, funguje... Jsem si to nikdy nevšímal, ale funguje místní verbování pouze v budově nebo pouze v hranicích provincie? Asi v hranicích provincie, ne? A co potřebujeme získat zpátky? No, stejně verbujeme, takže teďka máme Smolíka. Musím pak naverbovat dvě další jednotky orčích válečníků a dvě další jednotky orčích střelců. Mezitím teda Krakská garda Bersekeři. War Chief Defenders. Tam bylo dál plamené bestie. No a bohužel teda Goblinátor 3000 zatím padá. Jinak vaši pánové, tyhle ty jednotky, co jsem teď pojmenoval, tak zůstanou už. Pokud zemřou, tak zemřeli. Nebudeme je pojmenovávat do nekonečna. Minule to bylo takové krátké trvání, krátké pojmenování, tak teď to snad zůstane na díl.
Ale uvidíme. Tak, tohle to zůstává. Tohle z toho joudu, toto sídlo nemá žádné hradby, to je fajn. Ježíš, mě nemáme odznačit. Co můžeme? Zastavit armádu. A nebo úkladná vražda. Zkusíme úkladnou vraždu. Sice ta šance je nízká, ale je nízká šance, že by hrdina byl zraněn na masy, tak ne, že tě odhalej. Zkusíme, asi se to nepovede. A na mas! Úkladná vražda, úspěch, goblinní velký šéf železný na mas z naší frakce úspěšně zranil určený cíl, kterým byl zaměl bouřelám z frakce trpaslíci a bez zranění unikl. Namas, ty seš teda borec. Tak si ho... Počkej, zranil. Zranil nebo zabil? Protože on tady nikde není, ale... Nebo je tady? Gruní krotitel. Možná ho zabil. Tam byl ale zranil. Tak co se stalo? A jo, železný namas. Můžeme si vybrat... schopnosti. Velký šéf má největšího vořecha, o tom žádná. Obří vlk, zvíře nebo vůz, obří vlk. Špech. Šance nepřátelského hrdiny na úspěch je modifikována o minus 8%. Nasadit vlastní provincie. Krvavá šéf byl síla zbraní. No to nepotřebujeme. Špeha. Zvěd. Sníží šanci na špech. Dáme tohle. Vlastnosti slepý. On je slepej. Ty vole, on je slepej. Tak o to je to víc... jako... zajímavější, že se mu to povedlo. Jako klobouk dolů. Dobře, tady se něco verbuje, tady se nic neverbuje, tady jsem přestal verbovat, co? Ještě asi něco naverbujeme. Ještě jedny Orc Boys. Protože potřebujeme trošku posílit armádu tam. A možná střelce pak. Připravím k výkonu služby. Aha, on se vrátí. On se vrátí, no jo. Grimgor! Mezitím v minulém díle jste určitě všichni psali, on se ti vrátí, on úplně není mrtvej, on vlastně nezemře, on se ti pak vrátí za chvilku. A já teďka tady, on mi zemřel. Příchod cizince, co pak to je? Do pláště skápí zahalený cizinec s mlhami opředené země Albionu, až z Anglie přišel. Žádá o slyšení. Vypadá sice děsivě, ale zapřísahá se, že má dobré úmysly. Splnit požadavek. Nákaza chaosu. Wow. Nákaza chaosu plus 4 všechny provincie. Ale dostaneme 3000 peněz. Peníze moc nepotřebujeme teďka. Tohle to je dobrý. Odmítnout stvoření. Odmítneme stvoření, nechceme peníze. Vyhlášení války. Aha, lidi vyhlášili válku krvavým rukám. To by mohlo krvavé ruce oslabit a mohli bychom je... Kde jsou vůbec ty lidi? Lidi jsou... Tady jsou, aha. Oni jsou takhle... Tak by jsme pak mohli přijít a trošku to tam jakoby zredukovat. Tady, ale vyzkoušíme teda to místní... Místní, tak. Jasně, globální verbování, takže to je verbování jako ze všech těch, ale můžu to jenom v posádce a stojí víc. Ale můžu za to všechny typy jednotek. To znamená, i když tady nemám vlky, tak tam můžu, ale bude to stát víc. A místní je to jenom to stojí provincie. Dobře. Co já tady potřebuju? Jedny orky a jedny střelce. Tak. Co já tady potřebuju? Tady to vypadá docela brutálně. Ty kráso. Na masy? Myslíš, že se ti to nepovede? Pozitivní výsledek 11%. Wow.
Tak to je docela špatný. Tahle armáda vypadá docela nebezpečně. Tím pádem já musím tady začít verbovat ještě. A musíme začít verbovat střelce a Orc Boys. Tak, budeme sice v mínusu lehce, ale toho se nedá nic dělat. Oni na nás asi zaútočej. Trpajzdíci jdou do nás teda. Jsme těžce v mínusu. Dobře, tady jsme vlastně naverbovali další. Dobře, jak na to vypadá ten val? Ten by mohl být docela v pohodě, tak pojďme na něj. No i když tam budou vlastně další ty. Vypadá v pohodě, protože oni mají ještě posádku tam. Ona tam je docela slušná posádka. Když to přijme útok, můžeš sídlo obklíčit ze všech stran, počkat až nepřítel vyhladoví. Protože s tímhle nemáme šanci. Proti tomuhle bychom šanci měli úplně v pohodě. Ale kde se tam vzalo tohle? Kde se tam vzalo tohle, to fakt netuším. Tak, zkusíme to takhle. Já jako nejradši bych poslal posily odsaď, ale jako přijdu o to. Přijdu o to a to bude blbé. To bude blbé. Zase když o to přijdu, tak co se stane? No nic moc se nestane, že jo. To je takový slabý sídlo, tohle z toho stejně za A. Za B ta provincie je teďka mrtvá. A za C já potřebuju... Kde mám... Já potřebuju... Zničit tohle. 13 kol do konce. Jsme ve válce s těma rudýma parchantama. Asi se vydáme a půjdeme pomoct našim tady Orc Boys dole. S tím, že tohle, o tohle sídlo přijdeme. Což samozřejmě je možnost. Ano, už výjížděj. To jsem přesně věděl. Tady jsou Karakazul. Tam se to bije, tam jsou dvě frakce. Orčí. Jo, a oni na nás útočí, jo? Brání se proti zlokům, jsou regionovali. Takže ústup. Musíme ustoupit, protože tady je to fakt špatný. Ježíš Mariac, kde se tady vzali tyhle nci? Ty útočí na tyhle trpajzlíky? Dobře. My se vrátíme zpátky k nám. A naverbujeme další jednotky. Protože budeme potřebovat. Můžeme? Nemůžeme změnit už. Jsme se hejbali a verbujeme hlavně. To je ten problém. Takže o kamenodolskou věž přijdeme. To už je jasný. Že jo. Kde je ten trpajzlík? Tady není. Že by šel pod zem? Šel si pod zem. Dobře. Jasně, jasně. Tady je, jak jsme na tom s tím přebytkem. Příští kolo bude přebytek. Aha, on byl pod zemí. To je sice... Tady je ten král, ty bláho, kde se zase vzal, kde se to ulal? Tam nejsou hradby, to je zajímavý, že tady je to docela jako... Jak to? Tohle to, jasně, mají převahu, ale není to jako úplně jasná převaha. A já mám jenom... ne, nebudeme tohle bojovat, jasně, to jsme prohráli, dobře, to jsem nepochopil úplně, tohle ten jejich ukazatel. Tam měla být úplně jasná převaha jejich. Trpaslíci nás teda brutálně po nás jdou. Co tady tenhle ten dělá? Odhalili jsme vojsko, snažili jsme se provést přepad na tomto místě. Odhalený pokus o přepadení. Jo, oni tam dělali přepadení, aha, oni pak nejsou vidět. Zlikviduj v boji tohoto šlechtice, 9 kol, obsidiánový amulet, no to je krásný, zabij krále trpaslíků. No, tak teďka co?
Zautočit na tohle sídlo, nebo zabít krále trpaslíků? A už jsme tady na cestě. Už jsme tady na cestě na sídlo, tak zabijeme. Půjdeme útočit tady na to sídlo. Necháme tady na mase, ať kontroluje tuhle oblast, kdyby náhodou. Nasadíme hrdinu. Vlastně minus 15% v tomto sídle, tak aspoň to bude trošku nějak kompenzovat, ale bude jenom minimum. Co ty tady? Ty už jsi docela opatřený armádou slušně. Problém je, že budeme v mínusu. Chvíli. V Kragu už jsme měli přebytek, já vím, ale jsme v mínusu, nemůžeme si teďka dovolit. Aha, oni chtějí uzavřít mír. Zaplatí mi 400. No, já to klidně vezmu, protože my půjdeme... Počkej, jak to, že já jsem ve válku s vysokými uzly? Ve válku, ve válce? Když jsem se dostal do války s vysokými uzly? Trošku, pánové, přidejte. A to už je nižší, co? Tak takhle? Nižší? Tak aspoň 800, střední. Odmítli. Dobře, když nechcete. Když nechcete, tak nechcete. Říkají, že se opájíš svým vítězstvím, že prý věnuješ víc času stavbě pomníků na počest dávných bitev, než zprávě říše. Říkají, že jsi bláhovec. Uvidíme, kde tady bláhovec. Válečné úsilí. Verbovací rezervy. Tentokrát se vymyšlel našla řada nadšených rekrutů, kteří jsou ochotní zapojit se do boje. No. Velení plus 6. To je lepší. Stejně jdeme do bitvy. Tohle je pomalej strašně. No, pochodový jsem si měl vzít dát. Pochodové. Postavení pochodové. Projdeme ještě dál. Za chvilku zautočíme. Příští kolo bychom mohli zautočit na ten žal. Balin. Tak, to jsou armády, které bychom mohli nechat. Já vlastně my jsme přišli o tu železnou skálu, takže to už není naše provincie, sakryš. Jakmile dobijeme tohle... Počkej. Co kdybychom udělali tohle? Že my máme teďka jako značnou sílu. A myslím, že ostatní... Ostatní... Ostatní kmeny se nás bojí. Necháme, aby se přidali k nám ke konfederaci. Díky tomu nebudeme muset bojovat. Díky tomu přijdeme o ten quest, protože to bylo zničit, že jo? Ale... Budíš. Ruší se tak mise, zelenokošci. Jsme brutálně v mínusu, ale neskutečně v mínusu. 3 kola vydržíme. Ovšem, teďka celou dobu, co cestujeme doleva, budeme moct cestovat doprava. Budeme zase cestovat doleva. A napadneme trpasličího krále teda. Se všema třema asi... co ty tady děláš? Ty jsi v jakém postavení? Tábor nájezdníků. Ty už nemusíš nájezd... Ty postavení žádné, hele. Jeď na okraj... Na okraj provincie. Počkej, jak to? Jo, on je v tomhle, sakra. Potlačit rozbroje. Blbci. Proč mezi sebou... Jak jsme na tom teďka? S kým jsme ve válce vůbec? Když jsme se dostali do války s vysokými uzly, to já nechápu. Dobře, nevadí. A
Tady máme další armádu. Ty mají tak nízkou bojovnost, že to není možný. A kde máme ještě druhou armádu? Ještě byla někde další armáda. Jo, až tady jsme, ty bláho. My jsme... Karak Argal. Teď útočí ještě na Karak Argal. To jsme docela vzali takhle konfederaci... ne úplně jako dobře. Možná budeme muset k černý krak vyždímat. No tady je poslušnost nízká, no to je blbé. Kde je ten pitomeček, který má ještě nízkou? Ty jsou tady. Paslíci. To je tenhle. A to je tenhle. Jasně. Dobře. Nevadí. Nevadí. Trpaslíci jdou tady po nás. Ti jdou po nás. To prohrajeme. Což mi vůbec nevadí, protože tyhle ty nepotřebujeme. On má divocí orkové. Co to je? Těžce zraňující, bojová zuřivost. Ojojoj, 6000. No, to nemáme šanci vůbec porazit, ani kdybychom se to. Takže s bohem. Ono nám to aspoň trošku... Jo, on zdrhl. No teď už nemůže zdrhnout. Takže s bohem. Ono nám to aspoň trošku sníží tu naši... To naše zadlužení. Cíl splněn? Jsme měli nějaký cíl? Is noted by even the most distant of kings and bestial lords. Grimgorovo tradiční dupaniště tvořily severní vrcholky pohoří okraj světa, odkud pustošil Kislev a dokonce občas vytáhl i do Silvány, aby si ozdobil své standardy obřími zuby, když už se vydal na jich, aby vypráskal Gorfanga o žralu, může tady Grimgor klidně nějaký čas zůstat a pobít trochu té zdejší mizerné cházky z metci. Obsaď, vypleň nebo srovnej se zemí dva různý sídla, celkem nyní čtyři, takže jsme získali 2000 plus 2000 další za bonusové cíle. Bonusové cíle splněny 2 z 5, wow. Jo, jakože jsme ještě dvě navíc. A zabitý v bitvě, Gorfang, Rodgut, vůbec mi to nevadí. Dostáváme nový cíl, srovnej chlapi do letě. Pokud mají mít zelené kůže z Grimgora patřičný strach, což je potřeba, musí se Grimgor chopit vlády, vybudovat velkou říši zelenokožců a z ní vyrážet na tažení proti všem dalším nepřátelům. Místní kmeny musí hezky držet hubu a krok, nebo dostanou pořádně nakopáno. Obsaď, vypleň nebo srovnej se zemí 6 různých sídel. Super. Kde máme ale toho našeho drahého Grimgora? Dá se tady někde jakoby... Dá se někde jako seznam hrdinů? To je rádce, to je hezký, ale... Karak Asgal se tady brání. S čím oni tady jdou? Divocí orkové. Tady mají posilu, to je docela nebezpečný. Ten jich jako úplně zase nepotřebujeme nějak extrémně k tomu, abychom si žili hezky. Já jenom mě by zajímalo, kde mám toho pitomího Grimgora. A já ho musím naverbovat ještě. Jasně, legendární šlechtic vojvoda. Tak jdeme naverbovat. Grimgor. Můžeš... Nemůže jít. Proč nemůže jít? On nemůže jít vůbec. Aha, po naverbování. To je zrada. Dobře. Co když... Já převedu nějaký jednotky... Tady tomuhle. Co bychom mu dali? No počkej, tohle z toho, dá se to... Ne, počkej, dá se tohle z toho sloučit, protože tohle fakt je zbytečný, aby to bylo
takhle zvlášť. Skřípal, kobylní vůz. Dobře. Teďka můžete. Tak, tyhle vezmeme. Orčí válečníky tam necháme. Tak, a vrátíme se s nima zpátky do Černého kragu, kde načerpají nový síly. Běžte sem. A ty běž sem. Tak. Tady to mezi tím doplní stavy. Nebo nedoplní. Protože to je na nepřátelském území. Jo, vlastně nedoplníme stavy, protože jsme na nepřátelském území. Nevadí, jdeme dál. Jdeme dál, dobře. Já furt zapomínám, že už to není moje část, že už to není moje území, že už... Ach jo. Ty provincie, to mi přijde fakt jako takový hodně blbě udělaný, no já nevím, jako nelíbí se mi to, jak je to udělaný. Já vím, že to je poslední asi dva díly z té série Total War, ale prostě ten systém provincií je fakt pitomej. Ha, orčí strážnice, levý tlačí, co to dělá? No to vím, že si myslíš pokladnice, ale co dělá orčí strážnice? Prostě to nemůže zobrazit rovnou tam. Musíme klikat tady na tuhle obrazovku, kurkve, blablabla, přidává sílům hradby, šance na přátelskou rodinu na úspěch, jasně, takže hradby. To ještě posádku, OK, takže postavíme hradby za 3000. Valinžal bude teďka poměrně důležitým. Tady důležitou částí, 3 kola teda. Tady máme, no jasně, Grimgore, dobře, ale tady máme teda přebytek 2 už. Ale to stojí 4000, že jo? Ne, 3, 2. A to si teďka nemůžeme dovolit. Nevadí. No já vím, že má, no, ale takhle leda. Dobře. Tak. Trpaslíci táhnou. Jak to, že spolu nebojujou? Jak to, že spolu nejsou ve válce? Au, diplomacie. Cože, kdo? Hej, chcem svý prachy, vy zmeci uskrblený. Orčí klan krvavé ruky. Dohoda o neútočení. Pořadí síly. Pořadí síly je malé. Jejich požadavky. Platby. Co když... Čistě jenom dohoda o neútočení. Odmítli. No, tak. Můžete... Wow, tady je fakt slabá posádka. Dobře, tak o tohle jsme přišli, to nevadí. Ale oni to vyplenili akorát? Nesrovnali to se zemí. Vyplenili to. No. Proč ne? Mají tady tuhle stu. Dobře. Facilities in this city are damaged, my lord. Ano. Repair them to gain the full benefit that they can provide. Nepotřebuji opravovat, když mi to za chvilku stejně zničej. Karak Asgal, morová voda. Generál Hnusák, železná klama z frakce Vysoké úzly, vyraboval sídlo Karak Asgal. Poničil a poškodil budovy a pobral tam kořist v hodnotě 5154 zlaťáků. To je parcha. Morová voda, místní poslušnost. Negativní růst. Ježišmarja. Grimgor bude muset tady vybudovat armádu a zaútočit na tuhle pevnost, ale předem asi... Můžeš si dát... Pochodové? Počkej, ty máš pochodové, jasně. Do Grimgor ale nestihne dojít. Ty běž do toho. No já chci, aby se spojil s armádou totiž. Ale přestaň. On je, furt tam je. A je, furt je. On furt je v sídle. No,
Tak, naše dvě armády poputují vpřed, necháme je takhle pospolu, aby se drželi. Tohle to bude, tam bude vytvořit určitě nějaká dohoda. Jak silní jsou ti tyhle si parchanti, kde jsou divoký orkové? 7 pořadí síly. Proč jsme s nima ve válce? Můžeme se dohodnout. Nemůžeme se dohodnout. Oni se nechtějí dohodnout. Můžeme se dohodnout s Karakazul? Můžeme se dohodnout s Karakazul? Prozatím se dohodneme s Karakazul. S těma nemám nějaký velký problém. Takže to mě moc netankuje. Tam ať si to řeší s těma divokýma kmenama. No a my půjdeme na... Nepotřebuju opravit nic. Tak. No. Asi takhle. To bude pro dnešek všechno totiž. To už je strašně moc hodin zase. Sice jsme si nezabojovali, ale za to jsme si přichystali půdu pro příští epizodu. Kdy teda budeme bojovat. Nájezd, které provádí plíživě z rukou, voda má vliv na místní poslušnost. No jo, já vím. Hele, ne, počkej, co tady, kdo to tady je? On se vydal z kamenodolský věži sem. Můžou obě armády tam dorazit? Jak to, že tam nemůžou dorazit? Aha, oni měli pochodový postavení. Obě armády tam můžou dorazit. Hradby tam nejsou žádný. Takže my se tam vydáme až v příští epizodě, protože bychom to fakt nedali sem. Zatím tady pohneme Grimgora. Grimgor teda asi nebude součástí. To nezvládne už tam dojít samozřejmě. A tebe pošleme zpátky do Černého kragu. Grimgora teda můžeme poslat někam? Můžeme poslat sem. Aby to tady bránil. No a v příští epizodě se rozhodne obrovská bitva mezi králem trpaslíků a tady naší armádou. A snad toho parchanta zakreslýho porazíme. A pomstíme tak Grimgora, který musel stát z mrtvých. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A... tady máme tyhle ty. To ještě pojmenujeme. Ještě příště pojmenujeme, snad to nezapomenu. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.